Ahoj děti, na straně 7 jsme si v předešlém videu představili úvodní dva rámečky a nyní budeme pokračovat prvním cvičením. Tak pojďme na něj, přečteme si nejdříve zadání, ale společně, tak jdeme na to. Vybarvi jednu polovinu kruhu žlutou barvou. Spočítej, a napiš, kolik teček ti zůstalo v jedné polovině. Tak několik rámečků uděláme společně a potom sami. Tak první. Spočítat, jo, vybarvit polovinu žlutou barvou. Tak tady už to je. Spočítej a napiš. Takže máme tady dvě tečky rozdělené na dvě části poloviny, tak aby obě části měly stejný počet, takže to taky máme, takže měli jsme dvě tečky děleno dvěma, to je dělení na poloviny, dvě děleno dvěma rovná se jedna. Tak, to je v pohodě, jedeme dál. Tak, druhý kruh. Zase, co máme uvnitř? Čtyři tečky a nejdříve Rozděleno čarou na dvě stejné části, na poloviny, tak já žlutou barvou jednu polovinu označím a teďka vypočítáme. Byly tam čtyři, rozděleno na dvě stejné části, děleno dvěma rovná se dvě. Výborně. A ještě jedna ukázka. Vybarvím polovinu. Měl jsem tam nebo mám tady šesteček děleno dvěma, rovná se, děkuji, tři. Já si myslím, že to už zvládnete. Takže prosím, dodělejte tohleto cvičení, na chvíli přerušte video, no a za chvíli samozřejmě, že si ukážeme řešení. Tak máte to hotovo, já si otevřu to řešení. Tak trošku zmenšíme, abychom tam měli všechno. Tak první tři jsme dělali společně. Dvě děleno dvěma rovná se jedna, dvě děleno, nebo čtyři děleno dvěma rovná se dvě, pardon, šest děleno dvěma rovná se tři a dál. Osm děleno dvěma rovná se čtyři, deset děleno dvěma rovná se pět. Máte? Dobře, 12 děleno dvěma rovná se 6, 14 děleno dvěma rovná se 7, 16 děleno dvěma rovná se 8, 18 děleno dvěma rovná se 9, 20 děleno dvěma rovná se 10. Určitě to tak máte, že jo? Výborně, ale já si vás trošku prověřím. Vezmu si tady na pomoc interaktivní cvičení. Tak, podívejte se. Spočítejte kolečka. Máte? Výborně. Který příklad k tomu patří? Ukažte, fajn. 16 děleno dvěma. A kolik to je? Výborně, 8. Tak, jdem dál. Vyberte. Děkuji. A výsledek? 12 děleno dvěma rovná se 6. To bylo rychlé. Tady, tady, takhle. A výsledek? 4 děleno dvěma rovná se 2. A ještě jedno. Spočítejte. A nebo spočítejte půlku a vynásobte dvěma, to už umíte násobilku. Tak, kolik? Aha, 18 děleno dvěma rovná se 9. A ještě jedno poslední. Mhm. Děkuji. A výsledek? 10 děleno dvěma rovná se 5. Takže fajn. Prošli jsme první cvičení a můžeme se pustit do druhého.